Mniši jsou tiší, jsou tiší, jak myši, a do kroniky píží, že léta pán je pět, zas nezměnil se svět. Lidé jsou hříšní, jak v Praze, tak v Míšni, ale to je dost vyšní. A svatá Lucie zas noci upije. Kláštere nemají pohodí, celý čas prakticky promodí. Když utíkne zůk od včel, do spátě dobrosti cel. Mniši jsou tiši a od lidí se liší, že zájmy mají vyšší a ne ty pozemské. Nemyslí na ženské. Dosti se postí a jen když přijdou hosti, tak veší možnosti přijmou ze spínky. Však s takhle malinký. A můj hlas je jako sirény a pusy.
Thank you.